Ondra. Chtěl by tu písničku. Kárová Krojko umí zpívat. No jasně. Tak vy něco zaspívej. Češi, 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 vy jste se mi rozšívali na cestě. No, písnička, ta byla dobrá, ale ten zpěv, to bylo falešný. No co to tu děláš, co tu neschováváš? Pojď do práce, musíme postavit další dům. Vlastně postavíme. Ukaž mi. No tak teď jdeme do práce, šup, tak jdeme, tak je potřeba připravit si nějaký dobrý oběd. Kde jste se tu vzali? Kde se tu vzali? Kde jsou? No, a tak jsem tu konečně nebyl sám. Bylo tu se mnou 52 bytostí. Až doteď jsem si myslel, že jsou neviditelné. Ale protože nevidíš, tak ty si to nemyslí. Ty nejsi kartel, ty jsi člověk. Ty postavy skutečně vyšly z vaší hlavy, z vaší fantazie. No a co ten, co tady byl předtím, ten s těmi rolničkami? To je žolík. Než přišel, žili jsme si ve vesnici celkem spokojeně. No a pak se objevil on. Začal mi pokládat otázky. A říkal mi mistře, což bylo divný, protože všechny ostatní karty mi říkali Flode. První věc, co jsem od něj slyšel, bylo: Mistře, jedné věci nerozumí. Když člověk pochopí, že něčemu nerozumí, je v podstatě na dobré cestě to, či ono pochopit. Vykládání pasiánství jsem taky pochopil, jakou roli hrají karty na vedení ostrovního kalendáře. Kalendáře? Ano. Tady na ostrově máme 4 roční doby. Každou představuje jedna barva. Kály představují jaro. Kříže představují léto. Srdce představují podzim. A piky představují zimu. Dál, tady je rozdělena na 52 týdnů. To znamená, že každá karta vládne jednomu týdnu. 7x52. To je 364. Já vím. Taky to je rok rozdělen na 14 měsíců po 28 dnech. To znamená, že každá hodnota velí jednomu měsíci a ve vládě se střídají do týdne stejně, jako jsou roční doby. 13x28, to je také 364. Já vím, ale jaký si víš ty? Rok má 365 dní. Ten den navíc, to je žolíkův den. Během tohohle dne se může stát úplně cokoliv. A každé 4 roky jsou takové 2. A v jakém týdnu jsme teď? Včera skončil týden pikového krále. Dnes je první ze 2 žolíkových dnů. Jestli vám to někdo chybí, že? Nazdar! Pro tentokrát ti to vyšlo, mistře. Ale na slavnosti se bude hrát velká žolíková hra. Přišel jsem stejně jako tehdy a začal mi pokládat otázky, na které jsem nevěděl, jakou odpověď. Pokoušel jsem je odpovědět. Zeptal jsem se ho, no a co si tedy myslíš? Myslím, že jsem žolík. Nejsem stejný jako ostatní. Na ostrově je spousta věcí, které jsem z jeho plodu vytvořil sám. Co když je to taky s tebou a ostatními, které jsi jmenoval? Kdyby to tak bylo, pak by mi zbývalo jediné, drahý mistře. Abych získal zpátky svou důstojnost. Musel bych tě zabít. Vyděsilo mě to. A protože už každá karta měla svůj rok a včera skončil do pikového krále, sleduji žolíka čím dál víc milý námořníků. Nikdy mě nenapadlo, že tady budu díl než 50 let. Ale kdo tady teda má hlavní slovo? Ty? A nebo ten blázínek? No, až do nedávna jsem si myslel, že já. A dnes tedy začíná žolíkův rok.
nevěděli, co vlastně ví. No a tady je konec výrobního procesu. Ale Pavle! Slava. Prochodová limonáda je berlivý nápoj. Když ji piješ, cítíš se všechny vůně a chutě světa. Pomerančová. Ne, to je banan. Ne, to je sushi. Pokrvník napití zvyšuje rozum, ale čím častěji ji piješ, tím víc tvůj rozum naopak utupuje. Myslím, že žolík se napil jen jednou, ale ostatní krachtám dal napít víckrát. Teď jsou z nich trosky. Je čas, musíme na slavnost. Dnes se vypadá pasiát.
Přesně tak. Jistě se šel na východ přes svého východu. To on dělá vždycky v této fázi. Nemá pár chuť ochutnat naši skříň nápoj? Dá se vám ještě? Ty padouku! Zdali tak chápete hloubku mé hry. Chápete aspoň, že nánosím s balíčkem karet je Frode a my jsme ty jeho karty? A nebo jste tak zabední? Už zase ten kříkon. Je naprosto nesnesitelný. Nechápete, že Frode si z nás všech byl bláznit? A největší blázen jsem já. Přišli jsme se učit hádanky, anebo popíjet purpurovou limonádu? To jsem zvědav, co z toho, co jsem vytvořil na ostrově zbyde, než tahle slavnost skončí. Mám se pokusit ho zastavit. Ne, ale hra se musí hrát podle předem pravidel. K čertu s purpurovou limonádou, který z vás řekl, Bez tohoto lidka může mít blázen jasný. co to děláš? Co teď budeme pít? Přikazuji okamžitě tomu bláznovi seknout hlavu! Useknout! No tak, nechte toho! Dovolte mi vzpomenout obětné pravidlo. Není povoleno se mluvit tomu, kdo pláče. To je pravda. Pravidlo také říká, že není dovoleno setnout hlavu tomu, kdo ještě nepromluvil. A nyní nastala situace, kdy ještě všechny karty nebyly vyneseny. A proto přikazuji, aby Žulík před svou popravou ještě promluvil. Děkuji ti, králi. Do vesnice jsem přišel jako poslední. A všichni víte, že nejsem jako vy ostatní. Nepatřím nikam. Ani k srdcím, ani k píkám. Nejsem král, ani kluk. Nemám žádné číslo, ani neovládám žádné řemeslo. Ale chodil jsem kolem a pozoroval vaši činnost znížku. Proto jsem zjistil, jak jste úplně slepí. Každý den jste vykonali svou činnost, ale nebyli jste úplně přivědomí. Jak se víš něco, co by ne, tak nám to řekni rovnou. Ty chytráku. Chci vám říct, že jsme živí. Vidím sám sebe, i vás, jako živé loutky, gumové panáčky. Neustále jsem se musel štípat do ruky, jestli je to vůbec pravda. A bolí to. My žili to veliké dobrodružství. Ale odkud se vzal ten gumový panáček? A přišel jsi na to? Tu závadu jste nakonec vylučili vy všichni. Protože každý z vás má v hlavě tak málo rozumu. Musel jsem dát dohromady víc hlav. A je to proto, že jste vypili tolik purpurový limonády. Proč jste jich proboha byli tolik? Tak odkud se vzal ten gumový panáček? Jsme výtvory Frodovy fantazie. Však se to poslechněte. Námořník je vyvržen na ostrov, který se neustále zvětšuje. Náprstní kapsla ukrývá balíček karet, které se usuší na slunci. V mistrově vědomí tančí prazvláštní postavy. Když mistr spí, žijí postavy svým vlastním životem. Jednoho krásného dne se král a kluk vymaní z žaláře vědomí. Fantazie jsou krásné na pohled, ale všechny, až na jednu, postrádají rozum. Jenom Žolík dokáže prohlédnout šalbu a klám. Jiskřivý nápoj otupuje Žolíkovi smysl. Žolík jiskřivý nápoj vyplní. Bez tohoto lektvaru vždy myslí blázen jasný. Káry se naučí správskému řemeslu. Další věty jsou o těch vašich činnostech, to není tak důležité. Pokračování je ale důležitější. Poslouchejte. Dílo jeho fantazie se proti svému mistrovi nečekaně zbouří. Mistr zemře. Sluneční princezna nachází cestu k moři. Kouzelný ostrov se rozloví zevnitř. Postavy se vrací do karet. Osud je hladka květáku, která roste rovnoměrně do všech stran. Krabička uvnitř odhaluje krabičku venkovní a venkovní krabička zároveň odhaluje to úplně uvnitř. Vždycky se najde nějaký Žolík, který prohlédne šalbu a klám. Ale je tu ještě něco. Kdo je vlastně Frode? Na tomto ostrově si patří do jiného balíčku karet. Kolik karet je v jeho balíčku?